I když to nestreamuješ, tak to jako to dělá, jo. Ne, když streamuju právě. No, ale tak teoreticky... Ono to jinak nepíše, že jo, ty framey. No jasně, tak... Jasně, a ty nemůžeš streamovat a i to nahrávat do kompa, co? No, to jakoby dělám, ale... Já se podívám na ten podcast teda. No, takže bys ty to streamoval, ale... potom by se to... já nevím, no. Musí by se tam nahrál znova, čistě přerenderovaný. Takže tohle bude fakt o ničem tím pádem. Chvílema, no. Radku, a ty jsi teda ten stream už spustil, jo, ne? Jo, už jsem ho spustil a jo. To nahrávání, co mám tady normálně do počítače, tak to běží plynule, tam se to neseká. Dobrý, no tak to když tak potom nějak vyřešíme z toho, no. Ok, takže... Takže jenom počkej, jenom když začneme asi udělat malý rychlou zvukovou zkoušku, se na to jenom poslechnu, jo. A... Jo. Teda půjdeme na to, jestli stream už teda běží, tak OK. Stream už běží, jenom nevidím chat, počkej. Já to už vidím. Dobrý, tak myslím, že můžeme začít. Takže Radku, ty už vlastně teda nahráváš, že jo? Jo, já už nahrávám. Začni to, dobrý, kdy chceš. Dobrý, tak jo. A pak teda, jak to chceš s tím přesunout do místnosti? Radku, no asi nás ty přehoď teda, jo, do místnosti 2, takže... nebo do 1, vy vlastně můžete zůstat tam, kde jste, že jo? Jo, takže Elessar, Glorin a Podrys a Mike budou do jedničky třeba. Jasně, dobrý, tak můžeme začít? Jo, začím. Dobrý, takže, dobrý den, vítá vás Mike Starter z Castu u druhého party gameu z Wargameu Erland Battle. A jak vidíte, budeme hrát mapu Stavanger na režimu Destruction, což bylo zvoleno se starting pointama 2000, victory pointama 3000 s time limitem 30 minut. Konfrontaci normální a jak vidíte, tady máme hráče. Radek teda bude hrát za Noto, já budu hrát za Opfor nebo za Varšavskou smlouvu. Takže já myslím, že už teďka nic nebrání tomu tu hru spustit a samozřejmě, že je streamováno. Jestli se stream bude kousat, jakože asi pravděpodobně jo, s tím bohužel teď... Stream jako takovej se nejspíš bude kousat, protože probíhá stejný problém jako při podcastu. Jinak... Takže tam s tím bohužel nic neudělám. Takže stream je samozřejmě z Radkova pohledu, já natáčím video i ze svého pohledu a potom teda, jak si, jakož se ten stream bude pravděpodobně teda kousat, tak už je zjevné, tak potom to video z Radkovy strany bude asi reuploadováno, přerenderováno, tak aby teda bylo v plynulém režimu. Takže asi tak, takže Radku, já tě teďka poprosím, abys nás teda přesunul do nás Opfory, teda do místností jiné, aby jsme spolu mohli komunikovat. Rozdělíme se a tedy začneme. Stalo se něco? Ne. Ne, stále jsme tady v místnosti. nemůžu vás přesunout. to je zase ta vtipná komplikace. Počkej, jak to, že nás nemůžeš přesouvat? Sebe přesun. No, ale vás ne. Já bych se velice rád přesunul i sám, že já teďka, když to alt tabnu, tak by se mi rozbilo nahrávání. Ano. Počkej, jo. Tak, ale já jsem lidi mohl přesunout, takže já to asi zkusím udělat teda. Takže na chviličku přepnu, vypnu nahrávání a asi se vrátím v okamžiku teda, když budem přesunutí, no. Jo. Tak zatím. No to je bordel. Tyhle, co jsi to za Arkanum nastavil? Takže kdo teda, počkat. Ty, Elessar, Glorin a Podrys.
Dobrý, tak já mizím. Tak počkáme ještě na Majka, než se ozve. Majk se neozývá. Ozývá. Lunch! Tak tedy začneme. Au. Jo, hrajeme teda na to. A povězte mi, co kdo hrajete za deck. Kombinované a spojené, ne, Anglie, Angličany normálně. Taky. Koho? Angličany. Američany? Britové. Jo, takže předpokládám, že Destroyer ten nechá common vehicle. Ano. Ok, takže kdo je se mnou na Alfie? Holmes. Jo, ok, takže my se teda postaráme tady o pravou stranu a vám necháme tu levou. Takže já bych teda hned na začátku zabral Charlie a Bravo. Každý asi jedno, jestli to bude. Kdo nechává na Alfie? Jo, to nech na Alfie. No. Já nechám na Alfie vozítko. Já nechám na Alfie a pojedu na Charlie. Wow, to je drahý. OK. Tak ne. Pojedu na Charlie a vezmu si tam nějakou pěchotu do začátku. Nezapomeňte stavět rýkony a rozestavět nějak chytře, aby jsme viděli víceméně po celý ploše. Já hraju německý balíček, skopírovaný, trošku upravený, tak uvidím, co mi to přinese dobrého. To paní do začátku nemáme moc bodů, koukám. Beru si echo. OK. Jenom kdo to mluvil, to byl Destroyer. Jo. OK, tady. Milane. Máš to tudy od Alfy rychlejší. Na echo z Alfy. Máš po cestě rychlejší, ne? Pravda. Já jsem připraven, mám tady svoje vozítka ready. Nemám žádnou podporu, žádný supporty ani letadla. Já mám pak nějaký aboty. Asi přesně 6 kousků. Pardon, 9. Se jenom zeptám, bude potřeba, to FOBčko dejte nějakom na křižovatku nebo poblíž silnice pro jistotu, by bylo potřeba. A já se zeptám, jestli bude potřeba to FOBčko na naší straně taky. A tady já radši nechám pro jistotu, ale zatím se nejspíš nevyužije. Já se ho pokusím využít v pozdější fázi na pro artilerii. A žádné jednoty z naší strany, to je velký risk. No tak jako, oni to zaberou stejně jako my, no, takže to se uvidí. Nejlepší vítězství je to, když spotneme vždycky někde něco a in, out, vlastně. Rychlý ničení. Ok, já můžu. Já jsem taky ready. Já taky.
Vyvinem trošku tlak na ně. Bohužel ten stream se zasekává na občas. Zatím to vypadá OK. Já oni ještě kilo zabírají, tam jde pomalu. Už mají. Vidím BFK dvojky na kraji golfu. Mám tady spotlou MI dvojku. Jdu po ní. Teoreticky nebude chráněná, no, ale... No, abych tam radši nezděl, protože... Určitě... Jakmile hodíš ívek, tak to určitě odbočí na limu. Já to měl rapír. To je. No, to je přesně ten důvod. To nebylo ani potřeba, já to měl rapír. To se mi ale měl přijít. Promiň.